Životní skok jsem teda přežil a jak jsem slíbil, vydal jsem knížku o Mourinhovi. Teď ti vyskočil web, na kterém si můžeš přečíst ukázku z knížky úplně zdarma. Stačí kliknout na knihu vedle videa a otevře se ti 16 stránek z knihy úplně za free. Napiš mi potom do zpráv na Facebooku nebo na mé Instagramové fanpage, co na ukázku z knížky říkáš. Teď už se ale pojďme podívat na nové video. Ahoj, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa. Dneska si rozebereme přestup Aubameyanga z Dortmundu do Arsenálu. Ukážeme si, jakým způsobem může on pomoct Arsenálu, jaké byly jeho statistiky v Dortmundu v porovnání s útočníky Arsenálu a zároveň, jestli je to ideální nákup. Zda Arsenál investoval správně do Auby nebo mohl peníze investovat někam jinam. Všechny tyhle tři klíčové body si ukážeme v dnešním videu. Vy se máte na co těšit. Co se týče okamžitého individuálního přínosu, nemůže být o vlivu Auby žádná řeč. V posledních dvou sezónách střelil 39 a 40 gólů. V letošní sezóně jsme se ještě nepřehoupli ani přes polovinu. Auba měl několik disciplinárních prohřešků, od kterých dostal distanc od vedení Dortmundu. Přesto už v polovině sezóny se dokázal znovu přehoupnout přes 20-gólovou hranici. Takže co se týče gólových statistik a gólového přínosu, tak tady nemůže být řeč vůbec o ničem, protože i když si to porovnáme s ostatními útočníky Arsenálu, tak Auba vede jednoznačně úplně na plné čáře. Například taky Giroud vstřelil za 2,5 sezóny pouhých 47 gólů. Respektive, ono to není úplně tak špatné číslo, ale na náhradníka. Pokud se bavíme o útočníkovi číslu 1, tak to zas tak kvalitní číslo není a stačí se podívat na Aubu. 2,5 roku, rovných 100 gólů. Tady vidíme obrovský přínos v tom, co Auba dokáže přinést do Arsenálu. Asi tím nikoho nepřekvapím, ale jsou to góly. A je to něco, co Arsenál určitě potřebuje, ale pojďme se podívat na to, jak Auba bude pasovat do taktického systému, který Wenger aplikuje, respektive do herního stylu, který Arsenal používá. Jednou z variant je 4-4-2, neboli brazilské 4-2-2-2. Je to něco, co hrála Brazílie už v minulosti. A bylo by to klasická čtyřčlenná obrana, dva střední záložníci, potom dvě desítky, to znamená bez křídel, v podobě Ezila s Mikim a v útoku dvojice klasických útočníků Lacazette a Aubameyang. Je to jedna z variant. Otázka zase, stejně jako i u těch dalších variant, bude otazník, jak takováhle sestava může fungovat defenzivně. Další variantou může být klasičtější rozestavení 4-2-3-1, které by ovšem odsunulo jednoho z dvojice Auba Lacazette na křídlo. Jak můžete vidět na grafice, tak sestava podání klasická čtyřčlenná obrana. Znovu, hráči jsou stejné jako v té minulé formaci, pouze co se změnilo, jsou jejich posty a pozice, ve kterých se pohybují. Můžeme vidět, že na levém křídle by se pohyboval Lacazette, což není pro něj úplně 100% pozice. Ano, dokáže tam zahrát, ale v útoku je přece jenom o nějaký ten level lepší. Poslední variantou, která mě ještě napadla, je rozestavení se třemi stopery. Ale zde je otázka, jestli by toto rozestavení nezabilo potenciál Mikyho s Ezilem a zda by to zvládli defenzivně. Teda, to, jestli by to zvládli defenzivně, je otázka na úplně všechny rozestavení, tedy i na to předchozí, ale zároveň i na toto. Pointa těchto rozestavení je, aby se dostalo to nejlepší z Auby. Pokud chcete vědět, jak dostat to nejlepší z Mikyho, podívejte se na video od Vilka. Každopádně jedna z možností, jak na hřiště dostat čtveřici Auba, Laka, Mikey a Ezil, je rozestavení 3-5-2, nebo chcete-li přesněji 3-3-2-2. A je to s tím, že máte samozřejmě klasicky 3 stopery, 2 wingbacky, jednoho defenzivního záložníka, potom 2 ofenzivní záložníky s tím, ale že se budou pohybovat v hlubších pozicích. To znamená, Ezil ani Mikey by nehráli klasickou desítku, ale spíše by hráli něco mezi středním záložníkem a ofenzivním záložníkem. Jo, takže by to bylo něco mezi a měli by více defenzivních úkolů. Každopádně minimálně by to pomohlo dvojici Auba Lacazette. Každopádně, ať už se bavíme o jakémkoliv rozestavení z těch, které jsem teďka zmínil, tak ani jedno podle mě není ideální. Pouze jsem se pokusil sestavit hráče, které Arsenal momentálně má k dispozici a udělat z nich nejlepší možnou sestavu z hráčů, které mají k dispozici. Ano, to je jedna z těch variant a dobře, z těchto hráčů tu je ideální sestava, ale dlouhodobě si nemyslím, že něco takového by bylo správné, protože Arsenal
Spíš mi nákup těchto hráčů připadá jako směsice individuálně vynikajících hráčů, kteří ale k sobě typologicky vůbec nesedí. Máte dva klasické útočníky v podobě Auby a Lacazette a dvě klasické desítky v podobě Mickeyho a Ezila. Nemyslím si, nebo ne, že nemyslím, ale jsem přesvědčený, že tohle není dlouhodobě ideální složení týmu, protože máte dva stejné typy hráčů, jednak dva útočníky a jednak dva ofenzivní záložníky. Zároveň nezapomeň, že vyšlo lednové číslo online časopisu Fotbal netradičně, které je stále zdarma. Teď už se můžeš podívat na několik článků z aktuálního čísla, které si určitě nenechej ujít. Taktické analýzy nebo zajímavé blogy, které nikdy jinde nenajdeš. Zkrátka si narazil na časopis, díky kterému se na fotbal podíváš více dopodrobna. Ať už se jedná o články AC Milan, Barcelonu pod Valverdem, Loftus Czech, GC nebo ideální sestavy top 5 světových lig či naší domácí ligy za poslední měsíc. V neposlední řadě časopis si stačí stáhnout a můžeš si ho číst v mobilu, tabletu nebo notebooku, zkrátka kde ti to bude příjemný. Nechápejte mě špatně, jednoznačně souhlasím s tím, že Arsenal potřeboval posílit. No question, jednoznačně ano. Potřebovali investovat, aby se dotáhli na tu špičku, která momentálně Arsenalu utíká. To je realita, i když to fanouškům Arsenalu líbit nebude, tak realita je taková, že špička momentálně Arsenalu utíká. A příchod Auby určitě tomu pomůže, ale z mého osobního pohledu bych radši investoval jinde. Protože už v létě přišel Lacazette, což je podle mě dostatečně kvalitní útočník. A Arsenal momentálně nemá problémy v útoku. Navíc teďka přišel Mickey, takže je to i náhrada za Alexise, takže si myslím, že tyhle posty jsou dostatečně vyřešené. A pokud už bych být manažerem Arsenalu kupoval někoho, tak by to byl někdo na pravé křídlo. S tím, že by to bylo v rozestavení 4-2-3-1, teď to můžete vidět na grafice, levo můžete vidět Mickeyho uprostřed Ezila v útoku Lacazette a na pravé křídlo bych ideálně přitáhl někoho, kdo dokáže roztáhnout šířku hřiště, udělat rozdíl souboje jeden na jednoho a být tím rozdílovým křídelníkem. Případně další posty, kde Arsenal nutně potřebuje posílit, je střed hřiště. Xhaka ani náhodou nemá na základní sestavu top klubu. Prakticky jediný střední záložník, který v Arsenálu má na základní sestavu top klubu, je Wilshere, ale ten má zase problémy s tím, že je neustále zraněný. Takže za mě osobně Arsenál má velké problémy s tím, že uprostřed hřiště mají obrovskou díru a nejsou dostatečně kvalitní. Abych to teda zhrnul, přestup Auby určitě Arsenálu pomůže. Individuálně je to natolik fantastický hráč, který určitě pozvedne kádr. Otázka je, jestli vůbec potřebovali. Zároveň Aubameyang je 28, což, jak dobře víte z mých videí, nejsem fanouškem hráčů, kteří jsou starší než 27 let, nebo respektive jejich nákupu, nebo 26-27, takže to je jedna věc. Druhá věc, Aubameyang je rychlostní typ, takže půjde rychleji dolů, ale to už jsou zase aspekty, které se vyplní, dejme tomu, až toho dlouhodobějšího hlediska, z krátkodobého to není problém, ale spíše, co mě trošku vrtá hlavou, nebo mě překvapuje, respektive u Wengera už mě to ani nepřekvapuje, je styl nákupu, nebo post, kam se ten hráč kupuje, to je, podle mě se kupuje na post, kam to vůbec není potřeba. Nepochybuji o tom, že Auba uspěje v Premier League, určitě bude úspěšný, ale nemyslím si, že to bude mít nějaký extrémní vliv na Arsenal, protože mají velké problémy na jiných postech. A tohle je zase jenom pořád dokola. Uvidíme v létě, budeme se určitě bavit zase o něčem podobným a Arsenal v létě bude potřebovat posílit buď pravé křídlo, anebo 100% střed zálohy. Vyjadřete se klidně vy v komentářích, jestli si myslíte, že příchod Auby byl správným krokem, nebo byste raději viděli od Arsenalu investici v podobě středních záložníků, případně pravého křídla. Těšíme se na vaše komentáře a vidíme se zase u dalších videí. Zítra vyjde přestup Lukase do Tottenhamu. Zatím čau.